padá, listí padá. Jestli pak nějakej ten lísteček bude moc zachytit, jak padaj, koukej na ně, Johanko. Padaj lístky, padaj, kom, pojď sem, lístku. Pozdravuj, Johanko, pozdravuj. Pozdravuj s každým lístečkem, tenhle ten strom ti posílá. Pozdrav, a já pusinku, no tak, spadni mi sem jedně. Hezky, no, jo, to podvodníci, to já mám dám. Vy se vždycky takhle nějak stočíte. Tady ten byl velice blízko, Lingo. Takhle letěl. Tak jo, moje zlato, s každým lístkem na tebe myslím. Haha, jak krásně lítaj. Pojďte. Lala, je to jako pouštět zlatý draky. Lala, a v dálce na to svítěj bílý mraky. Jo, ten musel tam být. Tak jo, ahoj.